Kysáček, krásný manevr. Trošku dál zadní kolo, ale hezky provedený. Tibor se chystá určitě na nějaký body, protože se tam chystá delší dobu. Vypadá to, že teď už to vyjde. To bude salto, určitě bude salto. Super výbor. Jo, tak takhle lidi skáčou a cítí se to extračí. A tohle dokákám. Skákání baví se tady viděl to baví. Pozor, Libor si chystá kopita, vidí tam mezi pískáky. Takže možná to bude takový super. Takže tam vidím přes ty diváky. Takže to si povede dát to potka, vole. Takže bude možná super. Ještě ne. Libor to musí to víc skoro makat.